Uvidíme, jestli na to Slovan ještě dokáže zareagovat, protože času je dost a teď se dobře Milfight natahoval po teči Kotkovy nabídky a teď už se to mezi Milfightem a Pěnčíkem mele. Vypadá to, že rozhodčí nechávají tu bitku, rukavice už jsou dole a Milfight si to na férovku rozdává s Martinem Pěnčíkem. Dres má přetažený přes hlavu a Martin Pěnčík se mu snaží servat z těla, což se mu povedlo. Ale zatím ani jeden z nich nekončí na zemi. Rány na jednu ani na druhou stranu nepadají, spíš je to taková přetlačovaná. Pěnčík teď uštědřil Milfightovi dvě, tři dobře mířené údery do obličeje. Milfight se snaží svého soupeře setřást, ale zatím se mu toho nedaří. Dostal se pod něj a bude se ho snažit schodit na zem, ale ani jeden na zemi nekončí. Píše je to tak 50 na 50. Dres Martina Pěnčíka je roztržený na jeho výstroji. Zřejmě to vypadá, že nebude schopen pokračovat v takovéhle výstroji, ale zatím si teď posedí na trestné lavici a hlavně už dnes asi hrát nebude, protože oba dva vyfasují pětiminutové tresty. Skvělý souboj Pěnčíka s Milfightem, dlouho zůstával nerozhodný, nakonec rozhodčí, když se ten střed dostal až k mantinelu, tak ho roztrhli ještě předtím, než jeden z aktérů skončil na zem.